Nebála bych se říci, že vás teď objektiv vezme do tajemného světa. Vydáme se do takzvaných cenotes v mexickém Yucatánu, podvodní hladinu. Co to vlastně jsou ony cenotes? Už ten název samotný zní tajemně, co říkáte. Jsou to zatopené hluboké jeskyně. S kamerou se v mexickém Yucatánu potápěl náš spolupracovník Vlastimil Urban. Nekonečná džungle pokrývá většinu území středoamerického Yucatánu. Ukrývají se v ní tisíce zatopených jeskyní, takzvaných cenotes. Jsou to vlastně takové hluboké otvory v zemi, které lákají potapěče a freedivery, tedy potapěče na jeden nádech. A co je na nich tak fascinujícího? Za těch 14 dní pobytu na Yucatánu jsme navštívili v podstatě všechny nejznámější cenoty, některé i méně známé. A co se nám líbilo nejvíc, že každý ten cenot vypadá trošku jinak, má svý specifika a je v nich většinou úžasná, nádherná viditelnost, krásná hra světel, jsou zasazené v džungli a má to prostě neopakovatelnou atmosféru. Musím říct, že za těch 14 dní, když jsme chodili z jednoho cenotu do druhého, tak jsme se vůbec nenudili a vždycky jsme prostě žasli nad tím, co příroda dokáže vytvořit. Mexický Yucatán byl kdysi celý pod vodou. Byly tu obrovské korálové bloky. Velmi často teď pod hladinou i na souši narazíte na fosílie dávno mrtvých živočichů. Ale samozřejmě, že tu potkáte i spoustu těch ještě žijících a je to opravdu podívaná. Předpokládá se, že zhruba před 65 miliony let spadl obrovské meteorit na území Yucatánu a začaly se tvořit dějiny toho systému, který tady dneska v současnosti vidíme, to znamená jeskyní systému. Celý Yucatán se skládá z obrovského kusu vápence, který rozmělňuje dešťová voda. Voda vytváří tlak na tento nerost a časem se vytvořily tyto neuvěřitelně krásné jeskyní systémy. Cenoty byly kdysi pro místní obyvatele Máje jediným zdrojem pitné vody a zaujímaly významné místo i v jejich mytologii, protože je považovali za zdroj plodnosti a života, vstupní bránu do podsvětí a domov boha deště Čaka, uctívaného lidskými oběťmi. Na samém dně cenot se i dnes nachází zbytky kostí, amfor a kovových přívěsků. Že jsou cenoty různorodé, potvrzuje i tato, zvaná Can Lum. Jedná se o jezero s průzračnou vodou a písčitými plážemi, kam se místní spolu s turisty chodí koupat. My jsme se sem ale vydali hlavně kvůli kráteru zvanému Blue Hole, který je hluboký kolem 80 metrů. Snadno se k němu dá dostat z dřevěného mola. Krátce po ponoru potápěče čeká pár metrů kalné vody. Pak je tu najednou voda průzračná a asi ve 30 metrech pod hladinou se objeví něco nevídaného až strašidelného. Něco, co je typické právě jen pro cenoty. Voda je v těchto přírodních nádržích sladká. Má tedy velmi odlišné vlastnosti od slané mořské vody. V podzemí se ale často sladké a slané vody mísí. V určité hloubce narazíte na předěl, kde sladká voda přechází ve vrstvu slané vody, která má větší hustotu. V místě kontaktu sladké a mořské vody se tvoří zajímavé vizuální efekty. Tomuto jevu se říká haloklina. Řekněte sami, není to krásné? Viditelnost v cenotech je až 100 metrů. Mnozí potápěči se shodnou, že neexistuje nic, s čím by se dal tento druh potápění srovnávat. Nyní jsme na místě zvaném Dos Ojos. Je to moc krásná lokalita pro šnorchlování a potápění. Dos Ojos, v překladu dvě oči, jsou dvě cenoty spojené podvodním 50-metrovým tunelem, který je bez pochyby nejslavnějším cenotem na světě. Křišťálová voda je často tak průzračná, že si člověk připadá, jako by létal mezi sloupy a stalagmity. Světlo si hraje na schovávanou v tunelech a vápencových útvarech, čistých jako sníh. A nebo proniká v silných paprscích z otvorů v klenbách a nasvěcuje výjevy, které připomínají fantastické ilustrace. Dos Ojos jsme si užili, dokonce jsme mezi oběma očkama proplavali a navštívili jsme i jeskyni Bet, netopíří jeskyni.
a netopírů na stropu jeskyně byly opravdu stovky. Nádherný krápníky, stalagmity, stalagnáty, stalaktity, prostě úžasná taková ta úplná atmosféra. A musím říct, že to byl krásný cenot. Jeskynní systém Dos Ochos měří 64 kilometry, je hluboký přes 100 metrů a spojuje celkem 25 cenotů. Patří tak mezi největší na Jukatánu. Potápění vyžaduje už ale určité zkušenosti, takže rozhodně není vhodné pro začátečníky. Zásadní je mít naprosto pod kontrolou polohu těla a udržovat se neustále v horizontální poloze. Nohy nesmějí padat dolů, aby nerozvířily sedimenty na dně jeskyně. Jeskynní potápění má zkrátka svá přísná pravidla, která je nutné dodržovat, protože tu jde opravdu i o život. Před samotným ponorem si musíte najmout průvodce. Ten vás podrobně seznámí s terénem a nástrahami, které vás mohou pod vodou potkat. Ale pokud se necítíte na potápění, i šnorchlování poskytne neopakovatelný zážitek. Jedna z nejkrásnějších jeskyní, je to vlastně propast, která se nachází na Jukatanu, je Angelita. Krásná je v tom, že to propast do hloubky cca 60 metrů, s tím, že rozhraní tzv. Helloclines je v nějakých 26 až 29 až 30 metrů podle odlivu a přílivu. Jakmile se do ní potopíte, tak viditelnost není taková, jak u ostatních cenot, je menší, ale doplavete do hloubky zhruba 27 metrů a začíná tam být falešný dno. To falešný dno, s ním se kouří, jdou s ním výpady, je to syrovodík, který vzniká tlejícíma zbytkama rostlin, které padají dovnitř do cenotu. Syrovodík ve 27 metrech má zhruba 2 až 3 metry. Potápět se musí potopit přes nulovou viditelnost až do slané vody a ve slané vodě začne být voda velmi tmavá, zelenohnědá. Strašidelný a zároveň úžasný zážitek to byl i pro kameramana. Když se totiž potápíte do neznámého místa, musíte zcela věřit svému parťákovi, se kterým jste pod vodou. Původně byla cesta a přístup k této cenotě velmi těžká. Proto jsme k Angelitě vybudovali dřevěné schody a přístupové molo. Dneska už lidé mají skvělý přístup až k vodě. Nejsou tam žádné proplavávačky, žádné jeskyně, ale tato lokalita je známá tím, že je tam velmi silná vrstva syrovodíku a z té vrstvy syrovodíku vystupují stromy. No, prostě stromy v hloubce 30 metrů a je to, jak kdyby se opravdu člověk potápěl úplně v takový pekelný, mystický, cháronický, nebo jak to nazvat. Prostě je tam úžasná atmosféra. I když si potápěč připadá trochu jako v pekle, je tato cenota známá jako malý anděl, jak už zaznělo, jmenuje se Angelita. I tady lze na dně najít zbytky amfor a kostí obětí, které do ní dávné civilizace házely. Věřili totiž, že cenotes jsou bránou do podzemní říše mrtvých. Objektivem jsme už několikrát zamířili na